Dobrý den, přátelé, vítejte opět ve Skleníku. Už podruhé jsme ve Skleníku České zemědělské univerzity v Praze Suchdole. A mým dnešním hostem je top modelka Miss World, ale taky osoba velmi činná v životním prostředí, Taťana Kuchařová, vítejte. Děkuju, dobrý den. Ve Skleníku jsem ještě nebyla. Tak a tipněte si, proč jsme ve Skleníku. Takže by to životní prostředí. No, přesně tak. Já jsem hledal prostředí, kde by se to spojilo. Takový je ta ochrana těch druhů, jakoby různých kytiček a taky zvířátek, želvy, tady máme v jezírku. Ale taky ochrana klimatu, a když se bavíme o Skleníku, tak jako skleníkový efekt a skleníkové plyny, to je to, co jako společnost řešíme. Ale já se teda zeptám rovnou, protože když si člověk zajde na vaše stránky, tak kromě toho, co, jak vás zná asi většina naší populace, tak vy už jste léta, a teď to řeknu to cizí slovo, ambasadorkou SDGs. A teď jako když to řekneme takhle, tak já nevím, kolik lidí ví, o čem mluvíme. Tak co to je SDGs? No, je to takový krkolomný název cílů udržitelného rozvoje. Je to jakási dohoda, řekněme závazek nás všech, vlastně všech členských států OSN, které se zavázaly k tomu, že budou k planetě a vlastně k tomu celému společenství přistupovat, řekněme, zodpovědněji a udržitelně. A opravdu to je jediná cesta, jak předat z našeho pohledu tu planetu dalším generacím v nějakém slušném stavu. Jo, je to opravdu i o osobní zodpovědnosti, protože ty cíle udržitelného rozvoje mají 17 cílů a je tam opravdu všechno možné, je to velice propojený. Mně osobně je asi nejvíc blízká trojka, pětka, desítka. No, na to jsem se chtěla zeptat, jestli máte nějaké favority, určitě, že je víc. Tak, jak říkám. A tak řekněme, co je ta trojka, pětka. Trojka, pětka, tak trojka je třeba zdraví a kvalita života. K tomu přispíváme velice za mojí nadaci Krása pomoci, která letos slaví 15 let, podporujeme seniory, takže to řešíme jako velmi aktuálně a každý den. Pak je tam pětka, je myslím, genderová rovnost a desítka je méně nerovnosti. Takže to jsou dva body, které jsou velice úzce propojené. My vidíme dopady genderové nerovnosti u našich klientek, seniorek, kterým pomáháme ve vysokém věku. A vidíme, jak vlastně v průběhu toho života vlastně ta diskriminační vlna, řekněme, a nerovnost, protože ženy žijou na mateřskou, pak pečují o rodiče a tak dále. A opravdu je to strašně znát pak na těch důchodech. A to je zajímavý, protože většina lidí... A ženy se dožívají vyššího věku a tak dále. Prostě vidíme fakt ty dopady. A to víte, že to evoluce vlastně takhle vysvětluje, proč se ženy dožívají vyššího věku, že mají tu babičkovskou roli a že vlastně ta je v té evoluci udržela jako dlouhověké proti těm chlapům, který už není třeba. Že pro nic za nic, že jo? Co si budeme povídat? My jsme odolní kusy. A zkrátka je to určitá tendence, která je nejenom, že nespravedlivá, ale nedává moc ani smysl ekonomicky. Spoustu zemí se to uvědomuje, hodně se do toho investuje. Třeba Kanada je velkým takovým jako lídrem v tom a skandinávských zemí. Taky právě chci říct, to vidíme ve Švédsku, Finsku, že to jde i jinak. Jde to i jinak. Já bych si osobně moc přála vidět jako ženy ve vedoucích pozicích, víc žen v politice. A fakt by neměly doplatit na to, že jsou pečující, že vychovávají naše děti, že se starají o stárnoucí rodiče, kolikrát i o stárnoucí rodiče partnera a tak dále. A pak prostě žijou sami, protože se dožívají vyššího věku a ještě na to jsou, a opravdu jako jsou v existenčních problémech a jsou to naše klientky mý nadace. Takže vidíme ty dopady, snažíme se to řešit. Teď jsme se vrátili ze CSW 67 s panem ministrem Jurečkou, jsme tam řešili právě tuhle problematiku a jsme moc rádi, že jako můžeme přispívat k té mezinárodní globální debatě za nezisk, za lidi, kteří opravdu mají hledy z toho reálného života, tak jak to prostě je. A jsme, myslím, velmi dobrým partnerem a významným partnerem jak státu, tak je třeba ta naše práce na půdě OSN velmi jako ceněná, protože tam si nevládek jako hodně, hodně váží. A ještě jsem chtěla k těm SDGs doplnit, že pak je samozřejmě 17. bod, který vlastně tak nějak komplexně zahrnuje tu mezisektorovou spolupráci. My úzce spolupracujeme i s celou řadou neziskovek, nevládních organizací tady v České republice a i ve světě, protože je ta spolupráce naprosto klíčový prvek k dosažení nejenom těm cílům. A ještě bych to jenom chtěla vlastně zličtit, jo, aby si jako lidi dokázali vůbec představit, co to je
naplňovat nějak SDGs, naplňovat ty cíle udržitelného rozvoje, tak prosím vás, všichni přeci můžeme šetřit vodou. Všichni můžeme šetřit potravinama, neplejtvat. Podporovat třeba místní farmáře, lokální lidi, podnikatele, udržitelný biznis. Všichni bychom měli třídit. Jo? To už jako ne, že bychom měli, musíme. To už by měla být samozřejmost. Vlastně. Ale přesně měla by to být samozřejmost. Ano, já jsem se to taky učila, pravda, ale prostě je to nutný a těch malých, jenom vědomých změn v každodenním životě může u každý udělat jako celou řadu a každý z nás máme spoustu lidí, který můžeme inspirovat s tím a tak dále. Můžete podporovat nějakou lokální nadaci, která řeší nějaký téma, který je vašemu srdci blízký a tak dále, když nemůžete třeba věnovat peníze. Těch možností je celá řada, opravdu, no, jenom se proto rozhodnout, jo. Je to výmluva taková, jakože a co to je SDGs, no je to prostě vědomí žití, podle mě. Vy mě hrozně ulehčujete práci. Ne. Vy jste rovnou odpověděla asi na 6 otázek, co jsem měl připravené. Tak to zopakujeme, to nevadí. V každém případě je zajímavé si uvědomit, a ne každý to musí vědět, že vlastně udržitelnost není jenom nutně o tom, jakým jezdíme autem, nebo že nepoužíváme chemikálie, ale je to věc, která je propojená jak do ekonomiky, tak do té sociální oblasti a ty věci navzájem souvisí a jedna bez druhé se vlastně ani pořádně nedá prosadit. To si myslím, že je docela důležitá informace pro všechny, co nás poslouchají. Já se teďka budu s dovolením věnovat průřezově, dostaneme se na vaši nadaci, ale než se k tomu dostanu, tak ještě dovolte, abych trošičku jakoby zašel do té sféry modelingu a to z toho důvodu, jistě, že modelky a modeling je tady od toho, aby propagoval nějaké něco. Módu, zboží, kosmetiku, trendy a tak dále. Jistě. Jak se tohleto snoubí s udržitelností? No, protože móda znamená furt něco měnit, furt mít něco jakoby nového, a že jo? A už to není pravda, ale jde to, omlouvám se, že jsem vám do toho takhle skočila, ale móda už dneska dokáže být udržitelná a je celá řada značek, který opravdu k tomu začínají přistupovat zodpovědně, jak k výrobě, tak i ke zpracování prostě věcí, které se třeba vrátí a tak dále. Já mám třeba na sobě oblek z udržitelné módy. Spoustu věcí se dá recyklovat, spoustu pravdu obchodních domů, značek k tomu takhle přistupuje. Já sama nejenom, že módu propaguju, nosím, ale taky ji navrhuju. Takže módní návrhářka, abych také doplnil. Také mám svou značku, která má pod sebou fashion line, kterou navrhuju a je tam celá řada věcí, které jsou z recyklovatelných materiálů, jsou zrecyklované, jsou přešitý třeba tak dále, mám tam veganskou kůži, jo, dá se k tomu přistupovat a tímhletím způsobem. Dobře, ale furt tam je ten princip té časté obměny, že? Vždycky je nový trend a všechno. No, taky to není pravda. Existuje nějaká móda, jako tohle vám vydrží 20 let? Vydrží, pokud to jsou kvalitní věci, tak opravdu není potřeba to měnit. A jak k tomu třeba přistupuju já osobně, myslím, jako nejenom profesně, ale i soukromém životě, já spoustu věcí přeprodávám, nebo daruju, nebo je věnuju, prostě čistím si různě jako šatník, vyklízím ho jednou, dvakrát do roka. Spoustu věcí dávám třeba na charitu, takže to generuje i podporu a někomu to udělá radost. A třeba ta moje kolekce, kterou navrhuju, tak tam je opravdu několik základních kusů, který vám fakt vydržej hodně dlouho. Řekněme hodně dlouho. Několik sezon, klidně. Jsou jako nadčasový, takhle se to snažím navrhovat a zároveň je to třeba 10-15 základních kousků, který ale můžete obměňovat takovým způsobem, že to máte několik desítek jako různých kombinací, outfitů, jasně, a kombinací. Jasně. A ty kolekce se dají vzájemně ještě kombinovat prostě z letní, zimní a tak dále. Takže když se trošku nad tím jako člověk, prostě když to nějak rozvrhnete a máte k tomu tady ten přístup, tak to lze. No dobře, ale furt je tam takový ten prvek, jako aspoň, já nevím, já jsem v tomhle úplný laik. A vždycky jsem měl pocit, že se v takových vlnách ty různé modní trendy vracejí. Ano. Takže by vlastně stačilo, tak jak to je mimochodem v politice s různými programy, že máte jako v každém šuplíku nějaký jiný a vždycky to, co je zrovna aktuálně moderní, tak ten šuplík se otevře a vytáhne se to, tak i v té modě by to tak mohlo být, že by se měli 60, 7 a tak dále doma v tom šatníku a vždycky, co by zrovna letělo, jenomže když ty lidi chtějí ty věci nový, co ještě nikdo neviděl. Jak kdo, jo, já třeba mám ráda i věci ze sekáče. Aha.
Jako opravdu jsou i velmi úspěšní sekáče, různý takovýhle jakoby přeprodejce, který mají pod sebou spoustu kolekcí, který prostě jsou timeless, podle mě ty kousky dají se opravdu obměňovat a dá se tam i spoustu věcí zase přesně jako vrátit a tak dále. Dá se to tím způsobem prostě recyklovat. Skvěle, takže udržitelná moda je možná, to je sdělení pro naše posluchače. A zase je to jenom o tom, kdo tomu jde vstříc a zajímá se o to. A když si to myslí top modelka, tak to musí být pravda. A pojďme na nadaci. Je to součást mé práce a dá se k tomu přistupovat a tímhle tím způsobem. Ano. Skvěle. Vaše nadace, to už tady zaznělo, se soustřeďuje vlastně na pomoc lidem v seniorském věku. Jak vás to napadlo, že jste do toho šla zrovna? Osobní příběh. Já jsem měla úžasnou babičku a dědu. I prababičku, i pradědu. Mám tady prsten po prababičce, zástupní z roku 1933. Takže i šperky se jí takhle krásně nosit a recyklovat. A to jsou rodinný poklady. Ty nabývají na ceně jo, s časem. Jo, a to jsou jako rodinný poklady, já si tady těch věcí hodně považuji. Takže mě ty moje báby tak ovlivnily, že prostě jsem vlastně chtěla potom po Miss World, kdy jsem i měla jako možnost opravdu si hodně oťukat to, co znamená jako humanitární práce a podpora charity různě mezinárodně, od Červeného kříže po Rotary Club a hodně dětský projekty Miss World historicky podporuje. A já jsem si všímala už při těch cestách svých po Ázii a po Mexiku a různě po světě, že vlastně ty seniori na tom jsou opravdu velmi špatně a že pokud se nepostará rodina, tak jsou opravdu v existenčních problémech a přišlo mi to nefér. Přišlo mi to nefér a protože z té obrovské lásky, kterou jsem měla k té babičce a za hrozně moc jí vděčím, tak jsem se prostě rozhodla podpořit je. A bylo to trošku, byla to jako velká asi odvaha v té době, protože jsem šla tím úplně proti proudu. Ve 20 letech jsem nadaci založila, dneska slavím 15 let. A jako je fakt, že jsem vůbec netušila, kam až všude mě to jako dovede a jak důležitý téma to vlastně je. Jo. Tenkrát to bylo z nějakého osobního přesvědčení a fakt to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, které jsem udělala. A pomáhá, teď se zeptám, to, co máte za sebou, tam Miss World a tak dále, určitě v takovýchhle aktivitách, pomůže taky, to, anebo jakože vás nepošlo úplně do háje? Ale na začátku to asi pomáhalo rozrážet trošku dveře, ale dneska už za sebou máme výsledky 15-letou práci, historii. Můžete ukázat vlastně ty výsledky. Český nevládní sektor v OSN už celkem pravidelně, to taky ta spolupráce prostě vyplynula, protože je zkrátka obou straně asi velmi fajn a usvědčili jsme se a pomáháme tisícům seniorů každý rok tady u nás v České republice. Snažíme se lobovat za změny legislativy, tak aby došlo k těm systémovým změnám, protože je to taky důležitý samozřejmě. A co se týká jako stárnutí populace, tak to je jedna z největších výzev, tak jak to vnímáme my. Je to tak? Celá planeta stárne, kapacity nedostačují už dneska, v roce 2050 bude třetina lidí starších 65 let, 80níků bude pětkrát víc. Takže někdo jim musí pomáhat. Jistě, a ta kontinuita nějaký vyhlídky prostě toho, že se o tu stárnoucí populaci postaráme, to je strašně důležitý. Takže já jsem si vlastně zahájila takový celoživotní projekt. Nadčasový celoživotní projekt. A i pro mě samotnou, jako pro člověka, který je v komerčním biznesu, živí ho i vzhled samozřejmě částečně, ale jako je to tak, tak mít i to stáří před očima díky nadaci každý den, je to hodně zajímavé. Pomáhá to. Hodně to pomáhá. Člověk je jako nohama na zemi a já jsem strašně šťastná, že jsem mohla jako využít té popularity a i těch zkušeností, které jsem měla už v 18 letech zvenku, k něčemu takhle jako dobrému. Tatiano, už nás bývá hrozně málo času a já mám ještě jednu otázku, už se chýlíme časově ke konci, ale já přesto si ještě neodpustím jednu otázku. V České, a vy to budete znát s tím SDGs, tak schválně se zeptám na tohle. V České kotlině je takovým dobrým zvykem, že lidi některé věci téměř vůbec neznají, ale rozhodně vědí, že jsou zásadním způsobem proti. Ano. A jedním z těch konceptů je dohoda, kterou jsme uzavřeli v rámci Evropy, která se jmenuje Green Deal. A jediný, co slyším od každého, je, že to je blbost a že je proti. A když se zeptám, co to obsahuje, tak jsem tam někdo vzpomene na ty elektroauta, ale pak už nic dál. Říká vám něco Green Deal? Tak jistě, ale tohle to je opravdu hodně záležitost té české bubliny a české kotliny. Já si myslím, že je
to o tom, jakým způsobem se ty věci komunikujou a aby byly prostě pro přesně společnost českou jako srozumitelný. Green Deal, většina lidí si myslí, že to je o tom, že nám Evropská unie chce zakázat motorový auta, tak o tom to opravdu není. Není. Že nám to nějak bude bránit biznesu, naopak to má vytvořit odolnější biznis, má to vytvořit udržitelnější a šetrnější biznis pro budoucnost, tak aby neovlivňoval negativně klima a je to asi o tom způsobu, jakým se to komunikuje, proto si myslím, že ty kampaně by měly být nejenom jako víc, nejenom fakticky správně, ale měly by být i obsahově jako jasnější, konkrétnější a zličtit to téma. Možná jednodušší taky. Já bych to přirovnala třeba i k istanbulský úmluvě, protože istanbulská úmluva, když se na to zeptáte, tak taky všichni řeknou, no to ne, to nepotřebujeme, nebo jsme zásadně proti. Ale když to podáte tak, jste proti týrání žen, jste proti domácímu sexuálnímu násilí, všichni vám řeknou ne. Nejsme proto. A stejně je to s Green Dealem. Když se zeptáte, chcete zdravé potraviny, chcete čistou pitnou vodu, chcete, aby v krajině neodnášela voda půdu a tak dále. A tak dále. Třeba podpora těch lokálních podnikatelů, farmářů a tak dále. Přesně. Takže to jsou věci, které jsou vlastně naprosto jasný. Všichni proto jsou. Ale způsob, jakým se to komunikuje, mělo by se to opravdu zjednodušit a zličtit, protože pak ty všichni lidi, kteří provádí ty antikampaně, tak ty jsou bohužel velmi jednoduchý až primitivní a fungujou, bohužel. Takže víc to zličtit. Takže já moc děkuji Taťáně Kuchařové, že nám poradila a pomohla s tou komunikací. Milá ráda, pro mě je to trvalý zájem. Já jsem ráda, že v tomto směru můžu nějakým způsobem podpořit tyhle věci, protože mě osobně dávají smysl a vím, že to je pro řadu jako mladých lidí z té mladší generace obzvlášť důležitý. Takže díky, že jste přišla. Děkuji za pozvání.